nenechá možnost, že by se můj penis dostal mezi vaše prsa? Dobrý večer, můžu se vás zeptat, jestli jste velká piča? Jo? Mě zajímalo, kolik máte 70 kg za minutu. Protože tady máte kartářku Janu Demeterovou. Be answered as soon as possible. Tak, to je krásný, spasible. Prima láve. Aj, bože můj. Moje jméno je Jolanda a řeknu vám na vaše otázky. Dobrý večer, já jsem se jako chtěl zeptat, kolik vážíte? Hodně vysoko míříš. Chci hodně jídla, protože jsem cigánka a mně je to líto, mně to je líto. Jaj, bože můj. Dělám hodně Jolandy ze sebe, nepřepínejte kanela. Jestli jste teplej. Ano, jsem. Žádám o posílení vašeho světelného štítu. No, já půjdu z té virtuální reality skutečně do reality. Já vás vítám, dobrý večer. Tak kdo pak se k nám dovolal? Jolanda. Já se omlouvám, nevím, kam jste se dovolal a mějte se krásně, dobrou noc. Jaj, bože můj. Už musím dát prostor dalším. Mějte se krásně, dobrou noc. Jaj, bože můj. Tohle to není normální, tohle to sraček. No, dobrý večer. Já jsem měl hrozný sen. Mně se zdálo, že jste hrozná pič. Hezky. Mě strašně trápí zneužívání sociálních dávek. Pro mě je málo 1000 korun, protože mám velkou rodinu. Třeba si myslíte, že nejsem cigánka, ale jsem. Když jsme to takhle odlehčili tímto krásným dotazem, tak já to odlehčím i bubnováním. Jaj, bože můj. Tohle to není normální, tohle to. Já. Jedeme dál, vážení diváci. Vy víte sami, diváci, že to mluvení moc nejde. Vážím tak, kolik mě unese. Hezky. Mě by zajímalo, jestli když v přítelkyně mám prsa číslo 2, jestli to je v pohodě. Je to málo, ale vemte to a dejte ruku na srdce. Takže ji nemám ji vyměnit zatím. Já říkám, jak kdo k vám, tak vy k němu. Řekla bych, že se ani nejedná o vtip, že to pravda je. Já jsem se chtěl zeptat, nevíte, proč je tak strašně sedí koule? Už za naší generaci všechno jsme věděli, jak to přijde a jak to bude. A já jsem když sledoval nějaký sračky. Jaj, bože můj. A mně je to líto, mně to je líto. Moje příbuzní všichni dělají. Aleš Fajx. Jolanda. Martina? Vlastní Klamínek. Jana Demeterová. Dobrou noc.